Do Němčic na Kolínsku jsme zavítali s kamerou EquiTV, aby jsme si povídali s panem Josefem Hroudou o zdejším areálu, o kterém v letošním roce asi hodně uslyšíme, je to tak? Tak doufejme, že se nám podaří uspořádat úspěšně závody světového poháru, které se tady mají konat 1. až 4. 5. Zatím proto děláme maximum, to technické zázemí vybudovat je poměrně složité, ale nicméně máme už praxi z minulých let, takže doufejme, že se nám to úspěšně podaří. My se právě v tuto chvíli nacházíme na místě, kde bude stát zcela nové závodiště, které nebude jenom pro závody spřežení. Co všechno tady bude? Tak do budoucna plánujeme, že bychom vybudovali kolbiště, které samozřejmě bude naplňovat parametry pro sportovní závodění všech disciplín České federace nebo vůbec i světových federací. Takže samozřejmě budeme se snažit oslovit i skokovou sekci a tak dále a tak dále. Jaké bude mít parametry zdejší kolbiště, které právě tady před námi doslova vyrůstá ze země? Tak zatím rovnáme terén, kde vlastně budeme chtít docílit rovné plochy 120 metrů krát 60 metrů. To znamená, to je asi zhruba taková základní velikost nebo dostatečná velikost pro to, aby se dal postavit drezurní obdélník a slušný rozměr parkouru. Jaký bude povrch jízdárny? Uvažujeme zatím v několika směrech, ale pravděpodobně zatím zvítězí tráva. Kromě kolbiště právě zde v okolí budou rozestavěny maratonové překážky. Kolik jich bude a na kterém místě budou? Můžete nám to představit trošku blíž. Překážky jsou prakticky rozmístěny kolem kolbiště. Maratonových překážek celkem budeme mít 7 a 4 se budou nacházet bezprostředně u areálu Wigwam, takže jedna bude přírodní a jedna bude malinko vzdálenější, ale to je díky prostoru. Takže do budoucna samozřejmě plánujeme ještě asi 2 překážky a ty už budou po zatravnění ploch se budou nacházet blízko arény. Kdy se vlastně vůbec zrodila myšlenka vybudovat zdejší závodiště a jaké máte pořadatelské ambice do budoucna? Tak my jsme už v roce, jak jsem říkal, 2002 udělali 3 ročníky závodu, ale nikdy jsme neměli možnost gastronomického zázemí a služeb. To dneska máme prakticky připraveno a ta myšlenka dotvořit ten areál prakticky závodištěm, které se dá použít na disciplíny a přinést jezdecký sport sem do Němčic a prakticky ve Středočeském kraji trošku nastavit i slušnou úroveň ve všech disciplínách, tak to de facto vzniklo se záměrem nebo se zázemím těch služeb a toho gastronomického zázemí. Na jaké závody se můžeme v letošním roce těšit, kromě těch mezinárodních vozatejských? Tak už jsem, jak jsem říkal, chtěli bychom oslovit skokovou sekci, kde už jsem projednal některé detaily s jejím předsedou a pravděpodobně tady budou zatím nižší závody skokové. Máme samozřejmě ambici oslovit i Českou jezdeckou federaci, aby nám tam umístila třeba Český skokový pohár. Do budoucna uvažujete o zažádání například o mistrovství České republiky a nebo o dalších vrcholných akcích, třeba řekněme i těch kontinentálních? Tak mistrovství republiky určitě bychom chtěli, pokud získáme dobré reference, myslím si, že by to neměl být takový problém. To pořadatelství mistrovství České republiky se přesouvá záměrně po České republice, aby se docílilo rozmanitosti. Takže pokud si tu úroveň samozřejmě vybudujeme, tak asi bychom mohli uspět. A co se týče dalších mezinárodních závodů, jsou spojeny samozřejmě s náročností, ať už je to finanční, je třeba sehnat a vybudovat si dobrou sponzorskou pozici, to znamená oslovit firmy regionální, kteří prakticky by nám pomohli v tom uspořádání finančně, že sami samozřejmě nejsme schopni ty mezinárodní závody udělat. Budeme muset sehnat podporu. Jedna z prvních akcí letošního roku však nebude úplně tak sportovní, ale více společenská, protože se sem do Němčic přesune jezdecký ples z Kolína. Kdy se to stane, kdy se tato akce zde uskuteční a jak bude vypadat právě ve zdejším pojetí?
No, pan Václav Drba nás poctil tím, že sem přesune svůj tradiční jezdecký ples středočeské oblasti, který je skutečně nejstarší akcí, asi kulturní, co se týče České jezdecké federace a hlavně každoročně hodně navštěvovanou a úspěšnou. Bude se tady konat 15. února, kdy čekáme účast minimálně 500 lidí, bude spojen samozřejmě s vyhlášením za loňskou sezonu 2013 a těšíme se na její spolupořadatelství. My se také budeme těšit nejenom u této události a samozřejmě s kamerou Equi TV jsem velmi rádi a pravidelně zavítáme. Děkuji.